Tak ahoj lidičky, ale dneska si ukážem, sice jsem nedodělal ten hrad, ale ukážem si, co jsem postavil, nebo prostě jsem si udělal jámu. Skočíme. Tak, jsem si udělal tady takovéhle sídlo, že si tady přenosím samý věci a takový, takže já si chci udělat tady kraftící krabičku, tady si vykopem uhlí a tak. Aha, já už mám plno. To je jedno. Takhle. Pak si ještě uděláme. Truhlu. Květiny zatím vyhodíme. No. Ještě uděláme dvě. A pak se asi vydáme je umístit. Takže já jsem si vždycky udělal tady takhle místečko na umístění svých. Si dám krumpáč. To je fakt rychlý, jo? No, já si radši vezmu tenhle ten. Takže takhle, aby se dali otvírat, protože když já to takhle, tak se nedá otvírat. A prostě takhle a já bych to zatím takhle dodělal. Takhle bych dal ty truhly. A u dalšího videa. Ahoj. Tak promiňte, malý nedorozumění, jsem zpátky. A ještě si to teda uděláme ty truhly. Kolan. Takhle. Tak. Tady si uděláme takové to prkno. Tak. Máme zatím tři truhly. No, to zatím nám bude stačit. Zatím si do jednej dáme všechny věci. Takže tyhle si dáme věci. Budeme potřebovat. Diamantové věci, meč a lopatku. No a ještě tohle a jeden ten, protože tady mám bezedný toulec. Takže jsme si udělali takovou základnu. Jo, jako nechci se opičit po Minecraftáku, jo, ale mně se to, jsem koukal na jeho videa, mě to tak zaujalo, tak jsem si řekl, proč si to taky neudělat, ale to, ještě jsem si zapomněl. Jsem si ještě zapomněl. Louče. Musíme je udělat. Tak. Tak, 44, to by mohlo zatím stačit.
vezmem si trošku prken a když tak tyčky, kdybychom potřebovali něco. Tady si dám světlo a jdem kopat. Zkusíme to kopnout. Já si nic nevidíte. Tak. Nějakej štěp. No. A. O. Asi jsme někde. No, já si to udělám takhle, aby. Ne, tady nic fakticky není. Takže. Já si to udělám jako tunel, protože nikde vybočovat nechci. Tak. Já nic skoro taky nic nevidím. A pro tento díl by byl to všecko. Zkusím to dokopat a jsem vám jenom ukázal, co jsem vytvořil. A v příštím díle. Ahoj!